Duše má neznámá. Milí přátelé a posluchači Rádia Bohemia, je středa 16. února 2022 a my sedíme v našem středočeském studiu, takže je tady nachystáno středočeské vysílání a to tak znamená, že vedle mě sedí u mikrofonu připravený pan Vícirový. Hezký večer. Zdravím všechny posluchačky a posluchače. A pro všechny z vás to tedy přináší výhled nějaké hodiny, 20 minut našeho povídání, které máme nachystané a které se bude opět věnovat důležitým věcem dnešní doby. To znamená, začneme jako vždy děním, které se odehrává nad našimi hlavami, vysoko na obloze. A je toho opravdu hodně, tak jak to vidím od listu pana Syrového, takže pojďme na to, co dělá slunce Apollon. Skutečně hýbe se to, je to obrovská aktivita. Co dneska jsem viděl, bylo to z noci na včerejšek, tak obrovskou explozi, kterou jsem skutečně ještě nikdy předtím neregistroval. Podle mého to i ten něco udělal s tou SOHO, protože od té doby se odmlčelo SOHO. Naštěstí to bylo na takzvané odvrácené straně slunce, to znamená nešlo to k zemi, ale bylo to skutečně velikánské. Říká se, že kdyby tohle to šlo k zemi, tak by to mělo skutečně nedozírné následky. Někdo možná napadá, že někdo neví, co je to SOHO, jestli to můžeme přiblížit, aby posluchači věděli, že to je něco, co lítá okolo země a fotí to sluníčko. Je to tak? Je to přesně nějaká taková, říkají tomu observatoř sluneční, která její účel je ten právě, aby stále měla monitorovat sluníčko a vysílat k zemi do nějakého místa, jako ty snímky, aby bylo právě, aby se mohly třeba připravit různé ty systémy, kdyby něco, něčemu takovému to došlo. A právě mě překvapilo, že to poprvé vlastně tam bylo totálně rozmazané a prostě pak se to odmlčilo, to znamená zřejmě, že otázka je co, samozřejmě je možná, že to bylo jenom takové jako dočasné, ale něco se tam velmi jako děje a co hlavně byl ten takový ten, bych řekl, zásadní jaksi informace, my si o tom víc budeme povídat, že pokud by skutečně takováhle erupce byla namířena k zemi, tak už nás dneska neslyšíte, o tom jsem přesvědčen, už by vlastně přestaly fungovat tyto sítě, ale i ty menší erupce, které v podstatě tento měsíc jsou téměř, řekl bych, obden nebo velmi často a předpovídá se, že i do konce měsíce stále jich bude dost, tak jedna z těch menších erupcí, která vyvolala jako běžnou geomagnetickou bouři, to znamená takové té úplně nejnižší stupnice, on to značí G1, tak tam byla taková vlastně zajímavost, že se uvádělo, že natolik zvýšila hustotu magnetosféry a v důsledku toho se uvádí, že až 40 satelitů Starlink ze SpaceX, co tam vlastně vynesl nahoru, do obrovský raketoplán, takže spadlo dolů a zhořelo. Bylo tam velmi mnoho videí, ukazovali vlastně, jak to různí amatérští pozorovatelé oblohy, jak sledovali, oni to nazývali vesmírnou show, jako to je takové velmi zvláštní, že já nevím, kolik to muselo být miliard, co to stálo, ale vlastně dopadali dolů a hořeli. Měl to takový satelitopád. Těžko to popsat, bylo to něco velmi zvláštního, ale tam totiž je velmi jaksi zajímavá právě ta informace, že oni skutečně uváděli, že to byla běžná geomagnetická bouře, ale přesto to ty satelity nesnesly. A pak tam byly takové různé vysvětlení a odborníci oni to popisovali tak, že vlny sluncem nabitých částí, že vytvořily nějaké pohybující se proudy v té magnetosféře, a přičemž že se ta její atmosféra jinak zahřála a zvýšila se její hustota. A že to zvýšilo odpor až o 50%, to znamená neuvěřitelným způsobem najednou narostl nějaký odpor. To v podstatě těm satelitům na těch nízkých oběžných drahách zabránilo manévrovat rozsouva, to stačilo dolů. Já se domnívám, že tenhle ten případ je ale skutečně nějakým varováním před mnohem závažnějším dění. A je zajímavé, že už i na těch oficiálních různých webech věci veřejně přiznávají, že se obávají teda nějaké silné sluneční bouře a uvádí, že by doslova ochromila tuto civilizaci.
našel jsem takový článek, popisoval tam, že extrémně silná sluneční záře, bouře, prý zasáhla naši planetu přibližně asi před 9000 lety, že to zanechovalo trvalé jizvy v ledu, který je uložený hluboko pod Grónskem a Antarktidou. A při prozkoumání těch vzorků ledu zjistili ti pozorovatelé, že došlo, že vlastně tohle to byla nějaká úplně jedna z těch nejsilnějších, nebo vůbec nejsilnější zjištěná erupce. A právě tam diskutovali o tom, že kdyby obdobná erupce zasahla Zemi nyní, tak jednak by to ochromilo ty moderní komunikační systémy. Uvádí, že ten silný výron koronální hmoty může třeba vyřadit z provozu jednak elektrickou rozvodnou síť, automobily, počítače, mobily a právě poškodit citlivé součásti satelitu a potom vlastně jsou nepoužitelné. A tam je pravděpodobné, že teda spadnou dolů, nebo nejdřív zhoří v té atmosféře. Já myslím, že kdo viděl někdy takové ty obrázky, kolik je v atmosféře Země, oni to nazývají takzvaný vesmírný odpad, tak když bych vzal velký úklid bytostní, který jednoznačně probíhá, tak jich toho zřejmě dolů spadne dost. A mně se v tomhle ohledu připomněla známá pohádka Mrazík, každý určitě zná, když tam Ivánek loupežníkům vyhodil nahoru ty kije a v tom pravý čas vlastně jim pak spadly dolů na hlavu loupežníkům. A mně nějak přišlo, že obdobné to bude i v tom závěrečném dění na Zemi, protože to všemožné harampádí skutečně, ještě aby jsme tam vysvětlili, ono to nejspíš nespadne na ty, kteří ho tam jako zaměstnanci nějakým způsobem vynášeli nahoru nebo dopravovali, ale těm zlovolným a vypočítavým, kteří jim to nakázali. A je zcela zjevné, že ty úmysly jich byly nekalé, protože myslím, že jste to už zaregistrovali, chtějí lidi vlastně špehovat, dokonce ovládat a tak dále. To znamená, není to chtěné a jsem přesvědčen, že by to s ním se to naprosto vůbec nelíbí. Co se týká toho uváděného pádu toho Starlinku, tak samozřejmě jsou takové první vlaštovky, počátek toho úderu, který zřejmě bude mít mnohem větší intenzitu, ale přestože bude hrát v tom velkou roli Slunce a Apollon nám zřejmě ještě ukáže, jak nesmírnými silami vládne, tak vlastně tohle to všechno je důsledek stále se stupňujícího tlaku světla. Vlastně ten velký odpor, si představme, prostě tlak světla stále přichází blíž a blíž. Když si představíme ten odpor, kdo si někdy zkusil dva magnety třeba proti sobě dát tím stejným pólem, tak zná, jaký to je takový ten odpor. A vlastně je to něco, co člověk už i může pociťovat a co zřejmě už v nějakých těch vrchních vrstvách atmosféry probíhá a samozřejmě z toho vyplyne všechny možné i takovéhle dění. To znamená, vlastně tento tlak, to nesprávné, stačuje dolů a zřejmě se to bude týkat právě těch satelitů dalšího harampádí, které prozatím ještě stále poletuje nad našima hlavami, přestože si toho nikdo třeba nevšimne, ale překáží to tam. Takže nedivme se, jestliže jednou budou z oblohy padat nějaké tlatkové hořící koule či jiné útvary. A může se to stáhnout i v Bibli předpovídaného dění, to jste možná zaslechli, takže tam bylo popisováno, že z nebe bude padat oheň a zničí velkou část lidstva. Na jiném místě v Bibli tam ještě se uvádí, že z nebe se spustí oheň a síra. A mně tam jako přišel ten obraz, že vlastně teda ten děj se může vztahnout zase i k tomu dalšímu v současnosti probíhajícímu přírodnímu dění, což jsou nebývalé časté a intenzivní erupce sopek. My jsme v minulém pořadu mluvili o erupci té podmorské sopky Hunga Tonga Hunga Hapai. Ta se aspoň prozatím trochu sklidnila, ale dějím okolí se zaktivizovaly další sopky. Hlavně je to ten zemský zlom, který je nad Novým Zélandem. Potom se ještě probudily další sopky Komorského ohnivého kruhu, to znamená, to je u Indonésie. A nejvíce varujícími tam přišla zvýšená aktivita sopky Ana Krakatu. Ta její největší erupce je zaznamenaná, která byla v roku 1883. V důsledku toho zahynulo asi 35 000 lidí. Možná jste zaslechli
se dostali do literatury, Čapku Krakatyk a tak dále. To znamená, jsou to takové, můžeme říct, super vulkány, obrovské hory, jsou tam silní velcí vulkáni, bytostní a zřejmě, až dostanou ten pokyn, tak to bude, jak si bych řekl, velmi, velmi zásadní. A v podstatě, abych se vrátil k tomu ještě ohni a síře z nebes, takže na mnoha těch videích, co jsem viděl i u jiných sopek, tak oni jednak dole, daleko je to takzvané lávové bomby. To takové, vypadá to jako takové zase nádherná podívaná, jako kdyby velká prskavka, ono to skutečně létá. Kdo ví, jak daleko. A druhá vlastně ta, to, co se uvolňuje do ovzduší, takže to už jsme o tom mluvili, jsou to sloučeniny síry a oni vlastně pak mohou ve formě kyselin taky někde padají dolů k zemi. Ne, to znamená, toto dění si myslím, že je velmi důležité, protože ty ohnivý bytostní je to velmi zajímavé. Ještě je závěr zimy a když jsem pozoroval ty jiné videa, tak neuvěřitelně obrovské požáry, jak už to bylo Severní Amerika, třeba Kalifornie, Jižní Amerika. Vždycky je to naprosto jasný důsledek nějakého špatného nebo nesprávného lidského počínání, ale že už se takto zesilují vlastně to ohnivé dění, které si myslím, že bude stále více a více. To, co vlastně dneska, alespoň kdy teďka vysíláme, v podstatě to, k tomu bych připomněl, že počasí v Evropě, že bude velmi, velmi větrné, předpovídají se silné orkány. Já teda doufám, že ještě to začne až tu dnešní úplňkovou noc, ještě to je zajímavé vlastně, že má být úplněk, má to být něco právě kolem té půlnoci, takže do té doby snad ještě dojedu domů, to snad mi nechají. Celkem jako z hlediska toho živelného dění, tak skutečně to po celém světě dochází k naprosto abnormálním katastrofám a takové to překvapivé. Třeba v Guatemala uváděli, že se objevilo obrovské tornádo a obecně v Guatemala se prostě tornáda běžně vůbec nevyskytují. To znamená, mluvíme o tom i z toho důvodu, že i u nás je možné, že se můžou dělat takové věci dost nečekané. Já bych tam ještě jenom k tomu chtěl dodat, aby jsme uklidnili posluchače, tak skutečně všechno, jakékoliv tohleto katastrofické dění, tak je řízeno bytostním, to slovo jako dokonale řízeno. Oni jsou velmi přesní, to znamená, nemůže tam dojít nějaké libovůli. Takže není potřeba se ničeho obávat, pokud neděláme něco špatného. A jenom bych vlastně připomněl to, co jsme už mnohokrát říkali, že je potřeba být v dělosti, dávat pozor, doslova i na to, co se děje v přírodě a vnímat všechny možná ty varování bytostných. A k tomu třeba bych připomněl, nebo spíš bych se tady podíval, co jsem viděl na mnoha videích, co bylo velmi překvapivé. Na více místech země najednou spadly najednou, skutečně v jednom okamžiku, stovky mrtvých ptáků k zemi. Byly to velmi zajímavé, vlastně vědci stále jaksi neví proč. Letělo to hejno a najednou v jeden okamžik spadly mrtví k zemi. A já třeba toto beru jako varování bytostních. Varují různí kytovci. Teď jsem zase viděl, což bylo taky velmi zajímavé, obrovská skupina delfínů, jako kdyby plula najednou k pobřeží a doslova nevěděli proč. Oni říkali, že byli jako zmatení, ale zase, kdyby chtěli něco říct si těm lidem. To znamená, tohle všechno, pokud někdy budete vnímat nějaké takové abnormální nebo řekněme něco neobvyklého, tak i ti viditelní bytostní, to znamená ptáci, kytovci, to vlastně je pro nás něco, co když takto už i oni nám to ukazují, tak že bychom měli skutečně být velmi bdělí a očekávat, že se něco, že něco přijde. No to asi lze doplnit i tím, aby jsme to přenesli z takových těch velkých dramatických obrazů do toho našeho klidnějšího prostoru tady v Čechách, tak se dá říct to, že nebo na Slovensku, nebo kde všude nás poslouchají naši posluchači, což nás samozřejmě těší, že to není jenom tady jako český prostor, ale že nás poslouchají lidé z různých míst, že častokrát člověk i v těch malých věcech, dejme tomu, když má přijít velký vítr nebo
se chystá něco, jak se říká, na poušku, nebo má být nějaké druh pobytí a podobně, tak že téměř vždy ti lidé, kterých se to má dotknout, tak jsou těmi bytostnými takovým jemným způsobem upozornění, že to přijde, že to prostě musí přijít, protože to probíhá v rámci nějakého vyššího dění. A žel my lidé jsme tomu odvykli a tady se oháníme pranostikami a nejrůznějšími pořekadly, co se má dít, když je nějaký měsíc v roce a co od toho vyplývá za počasí, ale to vůbec není ta spolupráce s těmi bytostnými, nebo to spolu naladění na bytostné působení. To ve skutečnosti je skutečně v tom tichém upozornění toho, jestli si má člověk najednou vzít, že má nutkání vzít si deštník, nebo má nutkání zavřít okno, nebo si rozmyslet procházku, kterou si chystá nebo plánuje, protože má nějaké vnitřní upozornění toho, že se prostě něco uděje, něco, co ti bytostní mají v plánu, i když my jako lidé o tom nemáme tušení a možná na těch všech radarech to je nějakým způsobem viditelné, ale ve skutečnosti v té lokální rovině to, jestli se to spustí nad tou vesničkou, nad tím městem nebo nad tou oblastí, to nedokáže nikdo přesně odhadnout, to je vždy skutečně práce až těch bytostných, protože oni to dávají do pohybu tam, kde to má být. A proto bychom si měli pěstovat tu určitou schopnost té vnímavosti těchto jemných záchvěvů, aby člověk, když vychází z domu, tak se opravdu podíval na nebe, rozhlédl se a snažil se nasát tu atmosféru toho, co mu ten den nebo ta chvíle toho období říká, jestli opravdu ho nějaký jemný hlásek nebo nějaký jemný impuls neupozorňuje na to, že něco přijde, i když jako v tom našem vnímání o tom v tu chvíli ještě nemáme ani tušení. Takže ta spolupráce nebo ta spolunaladěnost s tím bytostným světem je v tomto směru důležitá a samozřejmě jenom na nás, jestli si ji budeme rozvíjet, budeme si tu svoji vnímavost u sebe posilovat a snažit se opravdu stát se těmi spojenci toho přírodního dění, protože v těch dobách, kdy přijdou ty veliké věci, o kterých vy hovoříte, tak se to může velmi vyplatit, protože ta hluchota v tu chvíli pak povede lidi, že budou čekat, co se říká v televizi, nebo co říká soused, nebo říká tamten člověk, ale ten vnitřní hlas v tu chvíli neuslyší, protože mu bude stále zasypaný, on nebude oživený, on nebude mít tu schopnost člověku promlouvat tak, aby ho ochránil od něčeho. A pak samozřejmě to bude znamenat, že člověk přijde ku škodě, že bude postižený, že bude nějakým způsobem zasažený. Je důležitá ta vnitřní pokorná prosba, protože je velmi zajímavé, já to kolikrát sleduji, že píše se, že někde je třeba dám říkat přes 100 km v hodině nějaká vichřice a ono to přejde poměrně přes nějaké veliké území, ale zjistíte, že na několika místech to napáchalo nějaké škody. Až když jsem to sledoval na těch videích, tak jsem byl překvapen, protože zase to byla celkem běžná jaksi vichřice, která i u nás byla, ale někde to najednou bere střechy, dělá to takové vložně, jako vidíte, ten tlak těch bytostných, zase abych tam úplně viděl něco jiného, než je ten vítr, ten tlak bytostných úplně dokáže převrátit neuvěřitelně jaksi veliké kamion. Třeba samozřejmě kamion, tak kamion je jednoduché sfouknout, ale to jsou skutečně obrovské haly, co mě velmi překvapilo, veliké tornádo v Číně, zase tam bylo poměrně i dost mrtvých a bylo tam i úplně jednoznačné, že jsou to nějaké výrobní nebo skladovací haly a z toho to bylo takové jako asi nejspíš buď z dronu nebo z letadla nějaký snímek a oni byli samozřejmě úplně bez střech, jako tyhle ty haly, ale všude kolem se povalovali, řekl bych, miliony a miliony nějakých hadříků, já nevím, co vlastně tam dělali, ale najednou tam uklidili obrovské haly, které zřejmě asi dělali něco nekalého, ti lidé, to znamená, tam je úplně jasně vidět, že bytostní, kde mají, tak tam vlastně provedou nějakou už tu razantnější očistu právě ve formě tohoto, že to už je vlastně ničivé, nějaký ničivý takovýhle, řekněme, úkaz, ale to je vlastně v tom velkém, ale já bych zase přesně ještě šel úplně do toho malého, protože pod správu bytostních patří i všechny projevy rozličných jako nemocí nebo jiných dějů v těle,
A to si myslím, že je velmi aktuální. To samozřejmě vůbec neví, jako nebo, když se na to dívají lidé z toho medicínského hlediska, tak můžeme hovořit o tom, že ta dnešní technologie léčení o tom nemá ani páru, jak se říká lidé. Přesně, dokonce to i popírají, protože ono je to, jak bych řekl, ubírá na té lidské důležitosti. Víte, lidé chtějí být důležití a vlastně chtějí všechno pod kontrolou, teď se podívají, buď mají nějaký přístroj nebo mikroskop, nebo my to všechno víme, jak to je, ale svým způsobem zcela otevřeně nevíme kolictvo, vůbec nic o tom velkém, vůbec o těch příčinách těch dějů. A v podstatě jsem přesvědčen, že to je velmi důležité, aby jsme si to nějakým způsobem uvědomili, protože z nemála případů vlastně vidět, že se teda něco děje, a právě to lidi nechápou, co se víceméně děje. A vlastně věří, kvůli tomu, že tomu nerozumí, tak pak uvěří různým třeba doslova bludům a dezinformací, a oni vlastně velmi zbytečně úplně vedou z rovnováhy nebo doslova vystraší. A já jsem až překvapen, co se ke mně dostává, jaké se vlastně v současnosti šíří zjevné nepravdy. Třeba nedávno mi jedna paní vlastně povídala, jak ji stanovili, že úplně běžné druhy potravin, že vyvolávají takzvané bezpříznakové alergie. To znamená, ona nic na sobě nepozorovala velmi dlouhou dobu, vlastně celý život. Pak šla na nějaké stanovení nebo testování a tam najednou jí stanovili, že prostě nesmí mléko, tohle, tamto. A vlastně přesto, že ona neměla ty příznaky, tvrdili, že to musíte jaksi vynechat, protože je to pro vás špatné. To, co vlastně bylo ještě mnohem nebezpečnější, tak to bylo vlastně, média vyvolávali strach, tak tam bylo takové to tvrzení, že mohou být třeba bezpříznakový přenašeci virů. To znamená, lidé, aby se báli někam vyjít, protože kdo ví, jestli tenhle ten člověk není takovýto šiřitel čehosi. To vlastně, protože většina lidí těm bludům věří, tak je celkem jednoduché zase v budoucnosti opět vyvolat nějakou paniku, že se objeví zase údajně nějaký další nebezpečný vir, třeba od někud vyskočí jako čertík z krabičky a agresivně se vrhne na ty nebohé človíčky, aby je zničil. To znamená, stále je tam takový ten princip toho boje. To znamená, tady je nebohý človíček a teď něco mimo něj ho chce takto zničit. To je úplně špatně. My jsme vlastně měli prokouknout ty šalebné taktiky a aby jsme je lépe skutečně nějakým způsobem to dokázali, tak znovu bych se vrátil ještě k tomu objasnění pojmu virů. My už jsme si uváděli, že virus ve tom správném slova smyslu, že znamená buď jed nebo toxín, ale když si uvědomíme, kolik takovýchto látek mají současní lidé v těle, je jich nesmírně mnoho, já jsem přesvědčen, že je to nejvíce za celou historii země, teď myslím tyto roky. A samozřejmě je logické, že takovéhle látky v těle nejenže škodí a můžou způsobit i smrt. Já jsem na české konference jsem k tomu uváděl, že v důsledku otravy rozličnými chemickými toxíny, že nejspíš umírá v současnosti ještě více lidí než na rakovinu a srdečně cévní onemocnění, ale i tyhle ty skupiny chorob často mývají tu primární příčinu právě v tom škodlivém účinku nějakých chemických látek, které vlastně tam něco v tom těle udělají, že potom nefunguje buď srdíčko třeba, nebo na druhou stranu zase se nějaká látka, která je karcinogenní, tak vyvolá tu prvotní nádor, nebo řekněme ty buňky, které se potom chovají jako rakovinotvorné. To vlastně je potřeba uvědomit si, že tyhle ty látky skutečně v těle škodí a proto vlastně se jich tělo usilovně snaží zbavit. Ale když bychom pouze ten princip, takže to může být i tím, že bytostní doslova vyvolají ty očistné děje, které se potom vylučí ve formě exozomu, o tom jsme mluvili, ale já bych ještě znova přirovnal nějakým si odpadním sáčkům, ty potom přechází třeba do hlanů a ty pak vykašláme, vysmrkáme a tak dále. Ještě znovu bych se k tomu vrátil, abych tento děj přiblížil trošičku jinak. A teď vycházíme z článku Na cestě grálu, který vyšel. A tam je popisováno působení nevědomě bytostného druhu. A to zejména v těch případech, když dojde k výraznější
odchylce od normálního vyzařování těla. A to právě můžou vyvolávat tyhle ty temně vyzařující chemické toxiny, které mimo jiné v důsledku toho pozměněného vyzařování zabraňují potom potřebnému energetickému proudění nebo dalším dějům. A jestliže člověk sám vlastně o sobě nedocílí nějaký ten návrat té harmonie, nezlepší to, tak potom záhy nastoupí některý z druhů nevědomě bytostného, to znamená mikroorganismy obecně. A vlastně ten cíl je skutečně tak očistit tělo a navrátit zase tu ztracenou rovnováhu. Už jsme si říkali, že jsou to vlastně malí bytostní. A samozřejmě oni často působí i drštějším způsobem. Je tam přišel obraz, jako když se třeba na něco špinavého vezme rýžák a taky tam zase cítit nějaký takový ten princip tlaku. A ten, to zase se to může i jinak nazvat třeba boj nebo zápas, ale zase vracíme se k tomu, ono to má i potom třeba něčem bolestem, tak to má nastolit nějakou tu ztracenou rovnováhu. A tady bych dodal, že vlastně v této době velké očisty, ta bude vyžadována doslova s neúprostnou tvrdostí. A proto zjevně bude přibývat i to množství vážných chorob. A samozřejmě ty příčiny jsou různé, ale zdále se to zdůrazněno to zesílené působení bytostní, které dostávají z hůry obrovský jaksi příliv síly, jaký ten poput, aby to tady jako víceméně zase navrátili do toho správného, to, co jsme jako lidé vychýlili. Ještě bych tam trošičku jaksi dal jako jiný obraz, protože vlastně to razantní, jako, oni budou chtít razantně rozpohybovat nedostatečně proudící nebo nějaké ústrojné toky energií. A to v sobě skutečně lidé budou cítit, protože v každém člověku přitom můžou být probuzeny záchvěvy určité části jaderné DNA, to znamená kyseliny v podstatě je to to, co v našem jádru má řídit všechny procesy, je to takové smotané, dvojité, když bychom si představili taková dvojitá šroubovice, která je smotaná. A v tom je to, představme si, databáze nějakých informací, co se má dít v té bunce. Ale vlastně tohle to se nikdy se nevědělo, jak to, proč se některé ty části, takzvaně latentní, proč se najednou probudí. A vlastně oni jsou trvale spojeni s tím nevědomě bytostním zářením a to nějakým podle impulzu zase těch vyšších bytostných. Ono jako kdyby najednou zbudí do té doby vlastně dřímající úseky, někdo to nazývá i třeba geny, a ty pak zahájí produkci specifických RNA, to znamená ribonukleových kyselin. My už jsme popisovali tyto látky, že jsou to jako poslové, a oni skutečně vyjdou z té buňky ven a zahájí na určitém místě nebo tam, kde mají právě potřebné procesy. A to z toho může třeba vyplynout právě, že v těle začnou probíhat ty očistné děje. Může se to spojit i s tím, většinou se to označují jako třeba nějaké těžší chřipky. A samozřejmě ty jednak mají očistit organismus, ale taky i zabraňovat tomu nesprávnému usilování a konání člověka. A tam si to lze představit, že záření nevědomě bytostného skutečně vyvolá určitě jako náraz, on to všechno velmi silně rozpohybuje, zase to můžeme přidat nějaké bouři, a to jsou vlastně takové ty nezvyklé skutečně i stavy, které mnohé překvapí najednou, proč se v nich děje, to, co se v nich děje. A proč ještě o tom vlastně mluvíme, že tyhle ty vzniklé onemocnění nepřichází z vnějšku, ale naopak zevnitř, z jádra buňky, vlastně to je ten princip toho, to je očisty člověka, takže zase, když bychom to úplně převrátili, není na vině, jak už to říkal Bechamp, něco, co poletuje ve vzduchu, nějaké mikroorganismy, ale v podstatě něco je v té půdě toho člověka, v tom organismu nepořádku, je to z rovnováhy a proto musí nastoupit vlastně tyhle ty děje a můžou nastat úplně kdykoliv. To je potřeba si udělat, kdyby člověk byl v sterilním prostředí, že ho někde nějakém akváriu a pokud má přijít té dojít k takové to očistě razantní, tak stejně to vlastně přijde a samozřejmě ty projevy můžou být i rozličné. Takže tohle jsme k tomu chtěli říci, ale
aby to nevypadalo, že vlastně člověk je vydán na pospas působení nějakého nevědomě bytostného, tak ještě dodejme, že řídící vlastně je náš duch. V tom si ještě pojmenuji z té druhé části, ale skutečně on má svým chtěním určovat jednak naše duševní nastavení. Takže když bych takový příklad, když náš duch plápolá radostnou odvahou, tak nemůže nikdy podlíhat tak zhoubným pocitům. Z nás pocit je pod citem, je potřeba si uvědomit, to nějaká jako emoce se taky může přemluvit. Takže jako k těmhle zhoubným pocitům patří třeba jakýkoliv strach. To vlastně už vůbec by si ten duch plamený nic takového si nemůže připustit. Kromě toho vlastně náš duch má velmi silný vliv i na to celkové vyzařování fyzického těla. Já bych tady ještě jenom k tomu řekl, že o tom bude mluvit i na následující škole svobody. Ta bude 26. února a má název Ve zdravém těle zdravý duch, aneb zdravý duch tvoří zdravé tělo. To určitě bude předmětem toho vystoupení všech přednášejících na škole a budeme se tam z různého úhlu pohledu dívat na to, jaké souvislosti jsou vůbec s tím, když se má hovořit o zdraví, vitalitě, svěžesti, energii, protože ono je to spojené a není tam možná oddělitelnost od toho naše nejvnitřnějšího žářiště toho duchovního druhu přes všechny ostatní záhly, které neseme až po to vnější pozemské tělo. My častokrát, když hovoříme o zdraví, tak směřujeme všechnu sílu na ten vnější záhl, na to naše pozemské tělo, protože ho považujeme za to nejdůležitější, co nám tu umožňuje, abychom tu existovali, abychom se tu cítili být nějakým způsobem platní a směli prožívat v tom pozemském rozměru bytí radosti a to, co vlastně tento svět nabízí. Ale ta podstata spočívá v tom, že pokud nefunguje to žářiště, to vnitřní duchovní, ten jas toho našeho naladění a ten může vyzařovat svěže a plně jenom ve chvíli, kdy duch má jasno, kdy se uvědomuje tu cestu, která souvisí s jeho vlastním bytím, to znamená daleko přesahuje jen tento pozemský rozměr světa, ale váže se k celému příslibu věčnosti, který je dán každému lidskému duchu, pokud je v souznění s tím velkým celkem díla stvoření v harmonii, v souladu a smí potom putovat na ta místa, která se nazývají obecně duchovním domovem. Takže všechno toto je nedílnou součástí toho, co vy jste hezky popisoval jako nutné proudění energii, které v člověku musí neustále kolovat jako živoucí pohyb, jako klokotající, neustále jako žbulkající, bublající potůček, protože ve chvíli, kdy dojde k váznutí, k nějakému ustrnutí toho pohybu, tak samozřejmě je následkem toho jako jakýsi posloupnosti to, že člověk najednou onemocní, že se mu objeví vlastně symptomy, které my nazýváme nemocí, ale to je jenom projev váznutí nějakého uskřípnutí té energie, která má skutečně prostupovat člověkem od té vnitřní naladěnosti toho čistého radostného chtění až po ten vnější projev našeho pozemského těla. Ve chvíli, kdy se toto nedaří, tak můžeme hovořit o tom, že jsou vlastně proto nachystány ty pomoci toho nevědomě bytostného světa, který i hned nastoupí, aby vedl k upozornění toho, že se tam odehrává něco uvnitř, co je potřebné uvést do pohybu. A teď samozřejmě tím nemyslím to, jak se obecně hovoří, že má člověk tu nebo onu nemoc, že to znamená nějakou duchovní příčinu, protože v té všeobsáhlosti se jedná o pohyb ducha jako celek, jako nutnost určitého vnitřního jasavého přitakání v životu, které když chybí a vázne, tak pokud je člověk v tom pozemském prostě sportovec nebo denně běhá nějaké kilometry, aby byl jak se říká, fit v tom dnešním pojetí, aby měl energii a stravuje se nějakým způsobem, že to odpovídá nějakým standardům toho dnešního zdravého způsobu jídla nebo
obecně přijímání potravy, tak všechno toto jsou až následky toho, pokud nefunguje a vázne ta energie, která vyplývá z toho vnitřního, duchovního, tak samozřejmě to vnější se sice dá nějakým způsobem opečovávat, je to jako když se stará člověk o karoserii toho auta, ale pokud začne špatně fungovat motor, nebo to, ten pohyb, ten v pohyb uvádějící článek, tak se samozřejmě dříve či později stejně to auto stane nepojízdným. A v tomhle směru, mluvám se za to technické přirovnání, ale v tomhle směru skutečně se jedná o to naše zdraví a budeme o tom hovořit v tom, že základem té skutečně celkové naladěnosti na zdraví člověka spočívá v tom, aby v nás byla neustálá živost, otevřenost pohybu, otevřenost přijímání nového, zkoumání, neustále kráčení kupředu, protože ve chvíli, kdy toto ustrne, kdy dojdeme k tomu, že tyto naše vnitřní potřeby duchovního druhu začnou váznout, tak se to začne objevovat na tom pozemském těle. Bez pochyby to nadejde. Totiž je úplně mylná ta představa, někdo se domnívá, že zdraví je absence nemoci, nebo že nic nebolí, že stane z postele a tak dále, ale v podstatě to je právě jenom ta karoserie, ale z pohledu bytostních je to úplně jiné. Oni berou člověka jako energetickou bytost, tam musí vidět, jak proudí ty záření, má to být zářící, v podstatě taková jako skutečně jako koloběh, který za to jsou různé obrazy, zase nebudeme se možná do toho více zaplétat, ale prostě je to takové kroužící kroužení energií, kde to má zářit a to už jsme možná zmiňovali, ale lidi skutečně vnímají člověka jako energetickou bytost. To znamená, oni jednak vidí to záření, vidí barvy to záření, vidí, jestli tam je nebo není nějaké to zakalení a samozřejmě pokud je tam nějaké to zakalení, tak to je pro ně právě ten impuls nějaké té nápravy, která třeba přijde až po nějaké a dokonce i to zakalení, jak už tady bylo řečeno, ani ten duch nemusí dělat chybu, protože mnoho nemocí je karmického původu. Pokud někdo v minulosti, ať už v tomto životě, třeba může to být i v mládí, jako nějakým způsobem to tělo si ničil, nebo i z minulého života si přinese cosi, co ho má v té dané době, vlastně se mu to v tom velkém koloběhu jak si vrátí, takže najednou se tam něco objeví a samozřejmě to je ten impuls pro tu úpravu, ale jinak ještě, aby se k tomu vrátil, takže to je správný, jak si takový, je potřeba vidět ten pohled bytostný. Oni vidí, jak ten člověk jestli září správně nebo nesprávně, dokonce vnímají i jeho znění, jako nějak si to nastavení, samozřejmě, že vnímají i pachy, pro ně je to vlastně člověk jako celek a na základě toho vlastně potom se směřuje nějak to, co to tělo, to poslední článek, to fyzické tělo, jestli teda funguje dokonale. A ještě, jak tady bylo už zmíněno, skutečně takové to zářivé zdraví, to není jenom tím, že člověk uběhne kdo ví kolik kilometrů, ale je to úplně, úplně v tom nejvnitřnějším nastavení. A ještě, jak tady bylo i k té stravě, tak já bych tady ještě chtěl dát jednu věc. V dnešní době, jak už jsem říkal i o tom, že lidé věří různým dietním směrům nebo různým předpisům a ten řekne tohle, toto, bojte se toho jiný, bojte se něčeho jiného. A tam já vlastně bych tomu chtěl říct vám popřát, spíš říci posluchačům, že je třeba, aby jsme v sobě rozvinuli takové to jasné vycitování doslova všeho, co k nám odkudkoliv přichází. To znamená, i když my vám něco říkáme, nebo si někde něco přečtete, někde něco jiného slyšíte, tak většina lidí tohohle toho světa to nejdřív uchopí rozumem, ale to je špatně. Vlastně prvotní má být duch. On má, jak si bych to řekl, ty rozličné informace nebo všechno doslova zvážit má člověk ve svém nitru. A pokud vlastně ten duch je živý, tak on blesku rychle odváží a doslova i hned cítíte, jestli ta daná věc je správná, to znamená chtěná, anebo chybná. A pokud je to ten druhý příklad, tak my se vůbec mnoha věcma nemusíme zabývat. Ke mně se dostává třeba nesmírně mnoho mailů, lidé posílají nějaké zprávy,
A když si to třeba i někdy odevřu, tak hned podle nadpisu a něčeho vlastně mi něco říká, tohle vůbec není potřeba číst. Tím není správné se vůbec ani zabývat, dá to úplně stranou. To znamená, tohle se prostě vás týká i toho, když vás někdo chce vystrašit, ale nebo zase, když vás chce vtlačit do něčeho, jak teď říkal pan Svoboda, že jsou nějaké takové ty takzvané pilíře zdraví, co se v dnešní době říká, musí být nejlépe zhubnout, běhat, jíst hodně zeleniny a takové ty předpisy, které vůbec nám nevyhovují jako z hlediska té naší vnitřní duchovní podstaty. To znamená, vracím se ještě k tomu, že skutečně to posuzování rozumu skutečně má být až druhořadé a na prvním místě má být ten projev ducha, který je vlastně úplně jiného druhu. Dá se říct, že ta podstata toho, co tady bylo říkáno, to přijímání duchem, znamená mít v sobě nastavenou kusy renesanční bytost, která je opravdu otevřená a v té živosti je schopna zkoumat tím svým citem tak, aby opravdu dokázala rozklíčovat podstatné od nepodstatného a to, co je v sobě schopna přijímat jako podněty, jako impulzy k tomu, aby se těmi věcmi zabývala, tak ta naše vnitrnost nebo ta naše duchovní podstata jako bytostnost duchovního druhu přistupuje k věcem v tom dětském. To znamená, že opravdu je tam neustálá otevřenost pro posun, pro pokrok dále, který samozřejmě potom přináší to, že člověk neustrne, že nezůstane zakopán v nějakých pohledech na svět, které přijal a ví na nich, aniž by byl ochoten je znovu a znovu nějakým způsobem v sobě revidovat a zkoumat, protože už to je to, co tady bylo zmíněno panem Sirovým, že v tu chvíli dochází k tomu váznutí těch energií, ta nepohyblivost je skutečně z nitra na venek a tím pádem se dostává to, že tak jak to známe tady v tom českém pojetí, že člověk je radostný, veselý, nebo tak jako kyselý, suchý, tak to skutečně v sobě nese ten odraz toho vyzařování, které jde z nitra na venek. A ve chvíli, kdy je člověk v tomto směru zablokován a je tam opravdu strnulost, tak může i vnějškovi sportovat, může běhat, ale k příkladu, když pak uběhne 5-10 km v tomto naladění, tak to v těle nevyvolá osvěžující princip jako nějakého občerstvení, ale v tom jeho nějakém ustrhnutí a jakési zablokovanosti to vede k tomu, že naopak to tělo vyprodukuje daleko víc kyselosti vnitřní. A to znamená, že i když on sportuje, tak to ve výsledku znamená, že si to tělo samo tvoří látky, které ho zatěžuje a někde se projeví jako následný výstup nějaké nemoci nebo nějakého skutečně pak už hmatatelného nebo pocitovatelného projevu toho té nehybnosti nebo nemocnosti. A samozřejmě o tom by se dalo hovořit dlouho a nechceme vás teď zdržovat, protože toho povídání máme tady pan Sirový ještě mnoho a máme také nachystanou nádhernou skladbu, takže teď si oddechnete do našeho povídání a můžete si uvolnit všechno v sobě s poslechem nádherné hudby. Kus modrého neba, kto si zhodil nadol, nepýtajte sama, kde on presne spadol. Zrazu bol iný celý kraj. Ale málo bolo takých, čo sa prebudili, staré dali vode
a nové pochopili. Letí, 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 letí čas. Tvoje srdce plné odvahy a citu, sněžnej metělici, nešlo do úkrytu, stojí jako maják na brehu. Stojí jako maják a na všetky světa strany bliká jeho světlo, půtník zatúlaný. Nádež jeho žiaru, len ak chceš. Kus modrého neba teraz hore chýba. Svet sa hýbe ďalej, vraj nebola tu chyba. Zabávaj sa ďalej, človeče. Dozněla nám skladba, která, věřím se, všem líbila, protože se jedná úplně novinku od našeho dodavatele těchto nádherných skladeb ze Slovenska, kteří ho znáte jako Jano Svitlana Majerčíka a kteří ho můžete samozřejmě slyšet u nás v nějakém podávání informací nebo jeho vývoje té skladatelské činnosti, kde on se vlastně snaží neustále přidávat svým posluchačům nové a nové skladby, které mu byly dány jako inspirace pro jeho tvořivost. Takže pokud se vám to líbí, tak jsme velmi rádi a samozřejmě odkážeme vaše ohlasy panu Majerčíkovi. Tak a pojďme dál. V tom našem povídání tady máte nachystáno, pane Sirovi, ještě mnoho dalšího, tak pojďme naše posluchače seznámit s tím, co se dá předat touto cestou, takto zvukem. Vlastně na to skutečné vyciťování navazuje i to, co jsme říkali v minulém pořadu. Jsme se zmiňovali o možném budoucím uspořádání jako o vládě boží vůle. To znamená, dle ní by se lidé měli řídit. A tomu vlastně lepšímu nějakému objasnění já bych připomněl našeho moudrého panovníka Karla IV. O něm se vlastně uvádělo, že to byl z boží vůle král. A také se o něm vlastně traduje, že než vydal nějaké důležité státnické rozhodnutí, tak se na více dní uchyl do své soukromé kaple na Karlštejně, kdo jste tam někdy byl na prohlídce, tak jste ji určitě zahlédli. A on si tam nechával takovým malým okénkem podávat jenom chléb a vodu, to znamená nikoho k sobě vlastně nepustil. O tom se všude možná jak si píše. A právě se tam uvádí, že se v té kapli vroucně modlil a prosil o pokyn z hůry, jaké to rozhodnutí má učinit. Na obrazech některých byl třeba znázorňován někomu jakoby do ucha, co si šeptá anděl. A v té symbolice, já to tak vnímám, že je tím poukazováno na to, že on skutečně vnitřně naslouchal, jak se má rozhodnout, aby to bylo v tom naprostém souladu s boží vůlí. A teprve, když mu přišlo z hůry na to vnuknutí, co a jak to má učinit, tak vyšel z kaple ven a sdělil těm ostatním to své moudré rozhodnutí. Samozřejmě to je jenom jedna z možností, jak se řídit dle boží vůle. V dnešní době samozřejmě máme mnoho i třeba v různých formách zaznamenáno právě taksi boží vůli. Já bych třeba připomněl desatero, ale prosím vás, teďka tím myslím církevní, ale v té skutečné a nepokřivené formě.
A samozřejmě, když by lidé dodržovali třeba první přikázání, já jsem tvůj Bůh, nebudeš mít jiných bohů mimo mne, tak tohle už jasně vlastně určuje, že v pozemském bytí máme ve svém cítění dávat Boha nade všechno ostatní. Pokud by to lidé dodrželi, tak by se totálně zamezila slepá poslušnost všem pozemským autoritám, od papeže až po nějaké vědecké kapacity. A samozřejmě, kdyby se lidé ještě řídili ty další moudrých rad z desatera, tak by nemohli třeba své spolubližní zabíjet, okrádat, lhát jim, nebo být žádostivý po nějakých pozemských stacích. Takže v podstatě, když si to uvědomíme, tím třeba nás desatero jeden nabádá k tomu cnostnému životu, ale aby se to někdo nevztahoval skutečně v naší kultuře, tak dodejme, že i mnohé vyspělejší předkřesťanské národy obdrželi od světlých pomocníků obdobné rady. Já bych tady připomněl dávné indiánské kmeny, které uznávali velkého ducha, vlastně chtěli ze všech sil žít jeho cti. A proto oni vlastně již malým dětem vštěpovali základy toho cnostného života, ku příkladu, že by vždycky měli za všech okolností mluvit pravdu. To znamená to, co Hus nějakým způsobem tady zaváděl, nebo řekněme krásně popsal, tak oni to skutečně měli, jak se říká, v těle a v krvi, ve velmi jaksi takové té čisté formě. Proto když se pak setkali s bělochy, tak nesmírně jaksi doslova je to zničilo tím, že oni druhému věřili to, co on řekl, že to je pravda, protože bylo to něco pro ně takové, něco tak normálního, jako že se dýchá. To znamená, to vlastně, když si uvědomíme, jenom kdyby lidé mluvili pravdu, tak co by se všechno změnilo, ale samozřejmě, když se podíváme třeba na dnešní politiky, tak ti to zjevně nedělají a vlastně taková ta cesta k té vyšší mravnosti nebo ušlechtilosti, to se všechno zanedbává, vlastně lidé se nechávají ovládat různými takovými těmi, ať už emocemi, tak myšlenkovými proudy. A samozřejmě z toho vyplývá i jedna důležitá věc, demokracie, vlastně to, co se neustále tvrdí, to znamená vláda lidu, tak ona za těchto podmínek vůbec nemůže fungovat. To znamená, pokud to nefunguje, tak v těch důsledcích to nesprávné uspořádání potom přináší lidem mnohé nepříjemnosti nebo i doslova utrpení. My to zdůrazním z toho důvodu, že vlastně skutečně bez těch pomocí z hůry nejsme schopni docílit skutečného vlastně vzestupu ani trvalého pozemského úspěchu. A v podstatě my už bychom měli prohlédnout takové nějaké ty falešné paradigmata. Je to velmi takové smutné v naší společnosti, že nemálo z lidí to ještě nedokáže. Vlastně ještě se nedokázala oprostit nebo opustit ty zcela skutečně zjevné materialistické iluze. To znamená, to je taková ta teďka soudobá, řekněme, víra v uvozovkách. A je to velmi zajímavé, že vlastně už dávno byla překonána ta původní Newtonova vlastně fyzika, to znamená ta, která byla pouze na té hmotě a byla nahrazena kvantovou. A tam vlastně, pokud by to někdo se na to podíval, prohlédl se, jak zjistíte, že kvantová fyzika doslova změnila náhled na prvotnost hmoty a vlastně je dost kvantových fyziků, kteří veřejně přiznali, potvrdili, že podstatou hmoty je energie. Prostě nás tohle je potřeba skutečně v sobě nějakým způsobem upevnit. Já myslím, že většina lidí slyšela vyjádření různé Alberta Einsteina, ale zajímavé je i Max Planck se k tomu nádherně vyjádřil. Já bych vlastně tady uvedl jeho výrok, který dokazuje, jak může poctivý vědec dojít tím vlastním prožití k takové pevné víře v Boha, jehož vůli vzniklo celé stvoření. On vlastně uváděl, to je na mnoha místech, tak si myslím, že to zde si můžu dovolit taky citovat, tak on uvádí, že jako fyzik, tedy člověk, který celý svůj život sloužil věcné vědě, výzkumu hmoty, nejsem jistě považován za snílka. Na základě svých výzkumů a tomu tvrdím, neexistuje žádná hmota sama o sobě. Veškerá hmota vzniká a je udržována jen prostřednictvím síly,
která uvádí atomární částice do kmitavého pohybu a drží je pohromadě v nejmenší sluneční soustavě – atomu. Poněvadž v celém vesmíru není ani inteligentní, ani věčná abstraktní síla, musíme za touto silou hledat vědomého ducha. Tento duch je prazákladem veškeré hmoty. Nikoliv ta viditelná, pomíjivá hmota je reálná, skutečná a opravdová. Neboť hmota bez ducha není vůbec nic. Skutečností je neviditelný, nesmrtelný duch. Poněvadž ale duch sám o sobě nemůže existovat a každý duch přísluší nějaké bytosti, musíme nutně přijmout existenci duchovních bytostí. Protože ani duchovní bytosti nemohou vznikat sami ze sebe, nýbrž musí být stvořeny, nebojím se tohoto tajuplného stvořitele nazvat stejně, jak to činili všechny staré kulturní národy na zemi v předchozích tisíciletí. Bůh. To jsem si dovolil vlastně tady citovat skutečně to, co Max Planck takto vyznal v závěru svého života. Ještě bych tady dodal, že vlastně ta původní kvantová fyzika byla konce minulého století přepracována českým badatelem Ivanem Novotným a on to ve svém základním díle, které se jmenuje Nové vědění, podnázev má Teorie všeho, tak mimo jiné tam vlastně popisuje, že těch formování hrubohmotných částic předcházejí z úrovní jemné hmotnosti pocházející nitky záření, které mají vlnový charakter a ty vytváří vlastně první kvanta energie. A vlastně těmhle těm nitkám záření ještě předchází původní lineární vlákna záření, které pochází z naprosto nehmotného prostředí, to znamená z těch nejvyšších úrovní. To, ještě pro tu představu, abych to tak trošičku jaksi doplnil, pokud někdo najednou zjistí, jak nesmírně velikánské je celé stvoření a vlastně ty všechny vyšší úrovně jsou zcela nehmotné, zcela zářivé a jenom takový malinkatý, řekněme, ten závěr je to, ta hmota, to, co vlastně tady my prožíváme kolem sebe, takže je to velmi, jako bych řekl, až to člověka nutí k té pokoře, podobně jak ti vědci, jak už jsem tady jmenoval, i Einstein třeba napsal knihu Vědomí pokory, protože skutečně, jakmile člověk alespoň trošku do toho nahlédne, tak najednou vidí, že vlastně jsme ve stvoření a vlastně všechno tady je jenom určitým projevem záření a právě z něho se postupně sformovalo i to, co pak svými smysly nebo těmi pomocnými přístroji vnímáme jako ty hrubohmotné částice a formy. To znamená, to je třeba stále zdůrazňovat, hmota není nějakou neprostupnou materií. My když tady sedíme na židli, kterou vnímáme, že je skutečně pevná, že nás udrží, tak je to jenom kvůli tomu, že hutnost našeho těla odpovídá hutnosti toho dřeva nebo téhle té hmoty, ale pokud by se na to člověk podíval třeba na tu židli nějakým nesmírně výkonným elektronovým mikroskopem, tak najednou zjistí, že je jako cedník, že vlastně tam něco proudí a ještě když by šel dále v těch zkoumáních, tak najednou zjistí, že skutečně jsou to nějaké kmitající částečky, které už tam ta hmota vlastně není. Takže to, co vlastně my vnímáme, ať už svými smysly nebo doslova jakýmikoliv pomocnými přístroji, jako hrubohmotné částice a formy, tak je to vlastně jen projev toho záření. To znamená, to bylo sformováno bytostnými služebníky, to znamená z těch jednotlivých částeček, těch jemnějších druhů záření, až se vlastně nějakým způsobem utvořila ta vrstva hrubohmotných forem. A v podstatě ta vlastní hmota, to znamená třeba atomy, prvky, planety, příroda, fyzická těla, v podstatě jsou to jenom nějakým spojeným záření, v němž probíhá ten pozemský viditelný život, který my prožíváme. Je tam ještě si uvědomit, že tímto vlastně proudí ještě i vyšší druhy záření, které se skutečně zásadním způsobem spolu podílí na tom dalším vývoji. To znamená, proto prapůvodní záření je základem veškerého následného vývoje, to se týká i života člověka. Náš vlastně duch, on může přijímat a má tyhle ty z hůry přicházející proudy a vlastně dle toho, jak dle toho svého chtění, on je má předávat pozměněná záření dále. A
to, co vlastně takto předává, tak je to působením bytostních služebníků odpovídajícím způsobem sformováno. Zase je to na dlouhé povídání, ale jenom úplně zkrácení, že vlastně před tím vlastním utváření nějaké té hrubohmotné formy, tak bytostní musí nejprve sformovat nějaké ty jemnější předstupně, které tvoří ty předobrazy. A v podstatě to zase dle nich se nějakým způsobem ten další vývoj, jako něco třeba vznikne. A vlastně my si musíme uvědomit, že v tom, pokud zjistíme, že ta hmota je taková, řekněme, jenom záření, takže člověk, pokud by využíval své duchovní síly, tak on skutečně může určovat směr a působení těch ostatních druhů záření. A pokud tyhle schopnosti by využíval správně, tak by to s ním by tkali jeho podpoře jenom to, co mu prospívá, doslova i to, co by nám dělalo radost. To znamená, to, co už jsme tady předtím říkali, že z našeho duchovního nitra by mělo trvale vystupovat takové to správné chtění, čisté, a vlastně z toho vyplývá, že to záření potom bude tkáno těmi okolo působícími bytostnými služebníky do těch forem, které v budoucnosti čekají na člověka, buď v podobě požehnání jeho pozemské práce, nebo podpoře jeho duchovního vzestupu. To, tím vlastně my můžeme skutečně určovat tu naši cestu, po které vlastně musíme kráčet a po které bychom měli i radostně kráčet. Když se někdo vlastně naučí vnímat všechno okolo sebe jako soubor záření, tak tím může pochopit tu podstatu jakéhosi vládnutí nad hmotou, protože to nejsilnější a určující tady v tomto světě, nebo aspoň teďka berme to na zemi, je to vyzáření niterného chtění ducha, a to znamená, a z toho potom vyplývá to ostatní. Měli bychom ještě zde zdůraznit, že tohleto chtění vnitřní, ono má určovat jednak druh našich myšlenek, ale může i ty fyzické projevy těla. Prvořadé by mělo být to prozáření myšlenek silou vnitřního přesvědčení, ale toho správného přesvědčení. To, jak jsem tady mluvil i o tom, jestli člověk co si přijímá nebo nepřijímá, takže pokud má v sobě skutečně to úplně jaksi, teď to týká samozřejmě jak nějakých takových těch běžných věcí, ale i těch vyšších věcí, pokud má to pevné, skálopevné přesvědčení, tak jakékoliv myšlenkové formy, které se na ostatní lidi doslova dotírají a věší je teďka, je vlečou za sebou jako nějaké takové vagonky, tak to pevné vnitřní přesvědčení doslova ty vagonky i hned rozpojí a vůbec se nemusí člověk tím nějakým způsobem zabývat, takže to je vlastně jedna věc. A pak ještě je třeba si uvědomit, že to čisté chtění ducha může člověk vlastně v tom kratoučkém okamžiku vroucího procítění změnit třeba druh a formy myšlenek. To znamená, pokud na nás přichází nějaké ty myšlenky nebo i nějaké nevhodné emoce, pocity, opakují pocit, je to pod citem, je to něco, řekněme, nižšího než cit. Takže to čisté duchovní chtění toto může skutečně přeformovat, může to jako kdyby prozářit. Je to víceméně velmi jednoduché, protože když přijmeme, že všechno je záření, tak i myšlenky jsou zářením. A samozřejmě my se máme snažit je přivést té vyšší svítivosti a jasnosti. Ta jasnost už je i v tom, že je nám pak vše jasné a že nemusíme neustále o tom přemýšlet. Prostě v mžiku cítíme, vnímáme, jak to víceméně je. Tam bych ještě dodal tu věc, že skutečně prvořadé je uvědomit si, že nejsme odděleni od ostatních úrovní stvoření. To znamená, tam zase z těch jiných úrovní k nám proudí všechno vlastně, všechny možné pomoci.
to oddělení samozřejmě vytvořil člověk, samozřejmě on se pouze zabývá touhletou naší hmotnou úrovní. Materiálně lidé vlastně považují za ten jediný existující svět, ale v podstatě tomu vůbec tak není. To všechno je vlastně záření od zhora dolů až sem k nám a pokud to pochopíme, tak se nám nesmírně uleví. Možná bych ještě k tomu vlastně dodal, že všechny ty hmotné formy, k nímž samozřejmě náleží i to lidské tělo, takže trvale pronikají různorodé druhy vyššího záření, které vlastně mimo jiné všechno oživují a chrání před rozpadem, to znamená musí nám toto proudit. Ten by nastal vlastně ten rozpad bez toho magnetického spojení s tímto vyšším zářením, to znamená neudržel by se bez tohoto přílivu neustálého pohromadě duch, duše s tělem. Aby vlastně tohleto záření v dostatečné míře proudilo do té naší pozemské úrovně, tak se musí ten lidský duch, který je ukotven v tom fyzickém těle, to znamená my, kteří jsme zde, jednak se musí správně otevírat. To je vlastně ten první bod, to znamená, může to člověk třeba prožít nádherně při modlitbě, i někdy v případě, když je v přírodě, zase někdo jako jiný, když se dostane na nádherné místo a najednou to jim vlastně úplně to cítí, jak to proudí, je to úžasné. Já si myslím, že každý něco takového prožil, to znamená, odevře se vlastně tomuto vyššímu záření a samozřejmě to je ten první krok, ale pak ten druhý krok je to záření do té naší pozemské úrovně zase předávat na ty potřebná místa. A pokud se tohleto naučíme, tak tím se napomáhat i třeba k lepšímu průběhu těch očistných procesů, jež se nazývají choroby, o tom jsme mluvili. To znamená, toto je i základ takzvaného magnetického léčení nebo léčení energií, vlastně předávání záření, které prochází tímto stvořením, ta na ty místa třeba, která jsou oslabená nebo nějakým způsobem zakalená, prozářit to tomu, že člověk i sám sobě v té modlitbě nebo druhému člověku. Takže to vlastně, bych řekl, je takový, bude to velký krok kupředu, pokud tohle to lidé pochopí. My už jsme se tady taky zmiňovali i o tom, že to výsledné vyzařování člověka je závislé samozřejmě na té svítivosti ducha, ale i na propustnosti a správném fungování těch všech ostatních duševních i tělesných záholů. Já bych si tady domřel vlastně z hlediska mé oblasti, protože na to velmi výrazně působí i přijímaná strava. Ta kromě v ní přítomných výživných a nějakých dalších třeba nepostradatelných látek přináší i záření těch různých druhých energií. To znamená vše, s čím ty suroviny, potraviny přišly do styku. To znamená místo, na kterém to buď vyrůstalo, nebo to zvíře žilo. Lidé, kteří se vyskytovali v okolí, lidé, kteří to zpracovávali. Je to samozřejmě i ta potom ta konečná třeba kuchyňská nebo nějaká jiná úprava. Tohle vlastně všechno přidává do toho původního záření ještě ty další druhy. A samozřejmě, pokud se na to podíváme takhle, tak zjistíme, že i ta strava, že to vlastně její přijímání, že to zase nějaká skladba záření, které se tímto způsobem dostává do těla. A tam se vlastně má spojit s tím ostatním zářením. Samozřejmě správně mělo podporovat harmonii našeho vyzařování, ale pokud byla zvolená nevhodně, nebo jsou ty potraviny znečištěné, nebo něco takového se tím děje, dokonce i lidmi vyráběné nějaké třeba syntetické vitamíny, často mě vychází, že vůbec nejsou vhodné, lidé si myslí, že svým rozumem zkombinují různé jako chemikálie, to znamená to, co se dělá v nějakých provozech, a že to potom pomůže, ale ono vlastně ta vzájemná směs těch různorodých záření naopak vlastně tu harmonii původního vyzařování ruší a oslabuje. A samozřejmě pokud někdo požívá dlouhodobě nesprávné tu stravu, která má nesprávné záření, tak ono to může skutečně doslova i ochromit nebo nějakým způsobem narušit to původní zdravý vyzařování těla.
A ten zpětný dopad je, že ani duch se nemůže řádně projevovat, ale zase aby to neznělo jako takové, řekl, abych propagoval tu stravu, protože vlastně ten duch, jak už jsem říkal, on sám má i vyciťovat, co má jíst, co má pít. On to má skutečně vnitru jednoznačně určit ten směr, který potom akorát rozumat, tady zase v té hmotě vykonat. Takže i tam vlastně je to projev ducha. A já bych vlastně tady ještě na závěr řekl, že se všech těch důvodů je nesmírně důležité se skutečně snažit podporovat všechny ty součásti naší osobnosti, to znamená dbát na tělo, duši a samozřejmě nejvíce na lidského ducha, to znamená na to naše nejhlubší nitro. V tom vašem povídání samozřejmě vyplývá jednoznačně to, jak je ten náš pohled na tu zdejší hmotu zkreslený tím určitým materialistickým pojetím. To znamená, že to vnímáme všechno jako faktum z toho hlediska té hmatatelnosti nebo vůbec vnímavosti skrze smysly, ale to, že se jedná skutečně o záření, které se spolu podílí na tvorbě v těchto form, a že i ty formy jsou jenom jakýmsi spojeným zářením, tak je z mého pohledu výhled, který teprve přinese bez pochyby jako obrovské posuny v tom zužitkování této skutečnosti. To znamená, že pochopení toho, že já nevím, stůl, který máme před sebou, nebo dveře, nebo dům, že všechno to, co je pro nás na první pohled hmatatelné, je ve skutečnosti zářením, které my vnímáme na té naší rovině pozemského smyslového vnímání jako fakt, tak to znamená, že všechno může v tom záření být pozvednuto nebo nějakým způsobem zjasněno tou naší duchovní silou, a proto mnoho lidí vnímá, že když někam vejde, tak buď to místo skutečně září, je prozářené něčím. To znamená, že dejme tomu, tam žijí lidé, kteří jako jsou čistí a mají to naladění té vnitřní bohulibosti, to znamená, že opravdu se v tom jejich prostoru vytváří ještě jakýsi prosycení tím zářením, které v sobě přináší požehnání, a samozřejmě je to také spojeno i s těmi nemocemi námi zmiňovanými, protože jak jste zmiňoval potom našem nebo na začátku toho našeho druhého povídání je to toho Karla IV., vladaře těchto našich zemí a evropského císaře v 13. století, tak bylo s velkou zvláštností, že to jeho působení vytvořilo tady v českých zemích takové prostředí, že ačkoliv v té ostatní Evropě skutečně žádili ve velké morové epidemie, nebo to, že vlastně byly ty země zasaženy morem, na který jako mnohé města nebo mnoha města nebo mnoha místa téměř jako přišla o své obyvatele, ať už to bylo Německo nebo tuším sever Itálie a naopak skandinávské země, tak my vlastně v tom prostoru, kde on přímo působil a které si přijal za svůj vlastní pozemský domov, tu českou zemi, tak se v tu dobu, a mnozí kronikáři se nad tím nesmírně podivují, úplně obloukem vyhnula tato nemoc, to morové působení. Jak to vnímáte? Je to potvrzení toho, co říkáme, nebo zatím vnímáte ještě jakoby to, že prostě, dejme tomu, tady jako možná víc svítilo sluníčko, nebo bylo tady jako jiné prostředí?
Ono určitě je víc faktorů, protože naše česká země, což je velmi zajímavé, i v současné době je až překvapivě chráněná. To vidíme i na těch živelných děních, ale samozřejmě za doby Karla IV. To bylo to krásné souznění, právě to, že on se snažil řídit ten svůj národ, nebo jak bych to nazval, dle té boží vůle. A i ti lidé měli proč tu být, oni radostně vytvářeli, zase když se člověk podívá i na ty stavby, které vznikly, nejen Karlův most, ale všechny možné ty jiné krásné stavby, tak lidé tady vlastně měli proč žít, on jim jako dával takovou tu náplň a samozřejmě ono tam je i vidět velmi jedna taková věc, taková souvislost, jak to pozemské je provázáno vlastně s tím vnitřním nastavením, to znamená, pokud ti lidé vnitřně jsou nastaveni více v té čistotě a místo nějakých takových těch nesmyslů se věnují třeba stavbě Karlova mostu a jiných takovýchhle nějakých, řekněme, věcí, které dodneska obdivují turisté, tak oni vlastně měli nějaký ten svůj cíl a to jejich chtění zřejmě nebo i to cítění bylo mnohem čistší a samozřejmě v ten okamžik si přitali ty čisté proudy i žili, bych řekl, pozemsky, jaksi v těch lepších podmínkách. Já bych připomněl ještě z hlediska Karla IV. I třeba známá hladová zeď. On když nevěděl nebo byl třeba hlad někde v některých oblastech, lidé neměli co jíst, tak on jim nedal zadarmo, aby řekl, tady máte jídlo, chléb, ale on prostě řekl, tak dobře, když budete tady stavět zeď, dostanete pokrmy, nápoje, samozřejmě můžeme říci, že i tehdy to bylo ještě z hlediska toho porovnání s dnešním stavem naprosto chemicky čisté, ale v podstatě ty lidé měli smysluplnou činnost, byli na čerstvém vzduchu, dostávali dobrou potravu a samozřejmě tohleto nastavení jednoznačně jaksi přitahovalo úplně jiné působení. My už jsme se tady mnohokrát zmiňovali o těch bytostných pastevcích, kteří vlastně oni přivádí třeba konkrétně i třeba takovéto nějaké právě ty mikroorganismy, malé bytosti, aby udělali tu očistu právě na ty místa, která to nejvíc potřebují. To znamená, samozřejmě je tam naprosto jasná souvislost a já si myslím, že kdybychom studovali, kdybychom to hlavně dokázali, znali úplně tu historii skutečnou, nejenom třeba to, co je psaného, tak můžeme u všech možných národů po celém světě, nejen tady u nás, i ty indiánské kmeny, které ještě žili správně, oni nevěděli, co je to nemoc. Všechny možné předchozí kultury, takové ty vyspělé, skutečně nikdy se nedočtete, že by potřebovali zubaře, že by potřebovali nějakého lékař, oni žili čistě, měli pohyb, měli nějakou tu přirozenou stravu, to znamená to, co bylo kolem nich a nebyli v tom, řekněme, pokřiveném rozumu, v kterém vlastně v takové té rozumové křeči, které jaksi jsou, je chycená naprostá většina lidstva, proto se nechá vyděsit všemožným. Ale já bych tady ještě možná na závěr dal jednu věc. Samozřejmě lidský duch formuje mnohé, tu hmotu, ale právě bavili jsme se vlastně mluvili o tom, že bytostní, oni jsou ti hlavní, řekněme, stavitelé toho, to, co tady kolem se pozorujeme, ale nejen toho. Když bych se ještě do jiných kultur, tak jsou mnohé takzvané, říká se tomu divy, věta, což třeba jsou ty velké pyramidy, do dneška vlastně nechápou, jak s takovou obrovskou přesností mohli někdo vlastně to sformovat. A já nevím, jestli už jsme se o tom nezmiňovali, ale já bych to přece k tomu dodal, že tehdy ještě v té době ten hlavní stavitel, on spolupracoval právě s bytostnými, hlavně s obry, a oni mu doslova ukazovali, jak ta hmota je tvárná jako modelína, jak když se to vlastně převedlo nějaké té jiné oblasti toho právě těch předobrazů, takže oni dokázali jednoznačně úplně přesně ty obrovské kvádry, jakoby představme si to řezat, jako kdyby když to, co je pro nás i nepochopitelné, máme tvrdý kámen a myslíme se, nedá se s tím hnout. Ale v podstatě ti, kteří dokáží s touto hmotou fungovat, takže oni ji dokázali úplně bez jakýchkoliv nástrojů. Představme si to, rukou by se dalo ta hmota takto formovat. A samozřejmě tam je ale potřeba ta spolupráce lidského probuzeného ducha,
s tím bytostným světem, který vlastně on vykonává samozřejmě tu závěrečnou nějakou, řekněme, přeměnu té hmoty, ale pokud bychom se naučili takto spolupracovat, tak skutečně nejen, že by vymizely všechny nemoci, ale vlastně my bychom dokázali to, co dneska ještě si myslíme, že je nemožné, že jsou to nějaké divy, nebo že to je spíš nějaká fantazie, tak před námi jsem přesvědčen v té dobré, v tom dobrém nastavení a v té spolupráci s bytostnými jsou úžasné jaksi takové vize, protože skutečně, když přestaneme lpět na té hmotě a budeme brát jenom jaksi prostředek pro náš vývoj zde na zemi, potřebujeme mít kde bydlet, potřebujeme mít co jíst, samozřejmě i nějaký oděv, to je v pořádku, ale je to jenom prostředek a my tyhle ty prostředky skutečně s nimi můžeme určovat to, jak to bude, jak v tom, v té nejhrubší hmotě, tak i to, co jste tady říkal, v tom vyzařování, a aby vlastně každý, kdo přijde do takového obydlí, teďka zase nejenom lidé, ale i bytostní, tohle si málo kdo uvědomuje, jak když vytváříme jakékoliv nehezké myšlenky, strachu nebo nějakých takových i těch agresivit. Já mám vůbec rád ty pojmy, když někdo říká, jako vlastně osočuje, že jsou to parazité, viré, jsou špatní. A to vytváří nějaké formy. A ty formy nejsou hezké, protože stále si uvědomuji, že to jsou všechno je bytostní. I červík je bytostný. A my vlastně, pokud vytváříme jaksi ten špatný postoj náš, takže ty bytostné jako kdyby nějakým způsobem zaháníme do úzkých nebo na ně tlačíme. A my vlastně máme pochopit, všechno toto je dění a my můžeme tím svým vnitřním naladěním a potom samozřejmě i tím konáním, myšlením vším, můžeme úplně to přeměnit, aby vše nám jenom pomáhalo, aby jsme vlastně byli v takové té radostné nějaké spolupráci, kdy výsledek je náš duchovní vývoj, jsme se mohli vrátit nahoru do duchovních úrovní. Je to samozřejmě šíře toho záběru taková, že hovořit o tom by se tady dalo hodiny nebo možná celé díly na letošní rok dopředu, ale my se toho samozřejmě dneska dotkneme jenom nebo dotýkáme jenom v takovém náznaku, tak jak asi je to nejdůležitější možné zmínit, protože by se dalo jít stále víc a víc hlouběji, protože třeba tak, jak tady bylo hezky řečeno panem Syrovým o tom zjasnění a prozáření tím lidským duchem toho prostoru hmoty, tak by to samozřejmě a zmizení těch nemocí, tak by to neznamenalo, že zmizí to nevědomě bytostné ty malinké částečky, které působí jako v nás a okolo nás, ale oni by naopak působili pozitivně jako pro náš prospěch. A samozřejmě to otevírá i hned kapitolu, co všechno by bylo možné ještě změnit v tom našem v našich fyzických dispozicích, v našich fyzických schopnostech, protože to nevědomě bytostné, které teď vytváří ten tlak a podněty k tomu, když je váznutí, tak ve chvíli, kdyby to váznutí nejenže nebylo, ale to proudění by bylo skutečně v té rovině toho živoucího záření našeho nitra i našeho pohybu na těch všech úrovních, které v sobě neseme, tak ta podpora toho bytostného by byla taková, že bychom samozřejmě mohli hovořit o z dnešního pohledu vidění jakoby nebývalých možnostech toho, co by lidské tělo mohlo zvládat a umět. Já bych vlastně popřál závěrem všem posluchačům, aby přijali aspoň od nás takové to malinkaté tu nápovědu, aby pochopili jednak, že hmota skutečně je jen záření a jednak, že ta spolupráce s bytostnými vědomá bude nádherná a my vlastně potřebujeme i denodenně, už i teď to, co, jak jsem už říkal na počátku, nebo dříve, že třeba přichází nějaké vichřice a nějaké takovéto, řekněme, katastrofické děje, tak už i v tomto skutečně může být vědomá spolupráce s bytostnými, teda v té pokorné prosbě, i v tom naslouchání, i v tom vlastně, co nám oni napovídají, že máme dělat. A já věřím, že pokud toto dokážeme, tak ten náš život bude mnohem radostnější a myslím, že jednodušší. Doufejme, že v té jednoduchosti můžeme hovořit o té
o té prostotě, která v sobě obsahuje daleko vyšší stupeň krásy a ušlechtilosti, než tak, jak to můžeme prožívat v tom dnešním pojetí krásy. Dobře, tak jsme na samém závěru našeho dnešního povídání a samozřejmě my vám přejeme, abyste to počasí, které teď asi nějakým způsobem přiletí tady do těch míst naší české země a na Moravu, aby jsme to všechno zvládli a samozřejmě i další změny a proměny, které se dějí v tom přírodním světě, abychom dokázali zvládnout. No a nám nezbývá, než se s vámi rozloučit, takže prosím. Já doufám, že se ještě příště uslyšíme a těším se skutečně zase nějaké další vzájemné sdílení. Velmi nás těší třeba vaše nějaké podněty, odpovědi, když dáváte najevo, že alespoň to, co sdělujeme, že to nějak rezonuje s tím vaším vnitřním nastavením, tak skutečně přeji všem, aby jsme tím prošli a aby jsme mohli dále nějakým způsobem jednak objevovat takové nové, jak bych řekl, i podněty, nové směry, aby jsme mohli skutečně zde působit v té naší české kotlině, aby jsme to zlepšovali a zkrášlovali a vystavili třeba ještě i nádherná nějaká díla, která tady skutečně mají být. My jsme se ještě v průběhu naší druhé části dozvěděli, že ta píseň, která měla běžet, tak nebyla slyšet, takže slibujeme, že v tom archivním vysílání jako bude zařazená, že bude k dispozici, tím se omlouváme a samozřejmě pokud si ještě pustíte to naše dnešní povídání ze záznamu, tak tam budete slyšet pana Světlana Majerčíka s tou novou skladbou, o které jsem ho uvozil. Takže to je na omluvu a samozřejmě přejeme vám krásný čas. Držte se v této době klokotných přeměn, proměn a přejeme všem, aby se nám dařilo a věřme, že bude lépe, dělejme věci tak, aby lépe bylo. Hezký večer. Nejlepší vankůš je čisté svědomě, je tvoje duše upratané priedomě. Ľahšie se dýchá, keď máš pred svojím prahom upratané. Ľahšie sa žije, keď máš nezakalené svedomie. Najlepšia perina sú čisté myšlienky, hrejú ťa v zime jak sviečok plamienky. Ľahšie sa sníva, keď máš predstavu jasnú, priehľadnú. Netreba špehovať čas, vieš, že ťa správne myšlienky napadnú. Najlepšia postia je miesto na zemi, tak sa s ním podiel s vesmírom vzdialeným. Ľahšie sa ti bude žiť, ľahšie i odpočíva. Stačí len chvíľu tu byť, stačí len milovať.